Vážení milí diváci, dej si svačinu. Takže otevřeme si svačinku. Velmi dobrá je. Dobrá svačinka. Musíte jíst pravidelně, aby vám nebylo špatně. Snídaně je základ. Svačina taky, oběd taky. Svačina též, ale večeřu už nemusíte. Na večeři si dejte lehký chlebíček. Třeba s papričkou. Ke svačince jogurtík. Po obědu karbanátek s kaší bramborovou. Ke svačince ovoce, třeba jablíčko nebo hruštičku. A ke snídani chleba s máslem. A s paštikou. Pokud se vám dnešní dej si svačinu líbil, dejte like. Pokud se vám dnešní dej si svačinu nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát i odběr. Kuba Banzit.